Tato Digestor značky Whirlpool přináší kombinaci vytříbeného stylu a sofistikovaných funkcí. Nejenže skvěle vypadá, ale také výborně zapadá do rodiny ostatních kuchyňských spotřebičů. Technologie šestého smyslu zajišťuje bezchybné fungování a odvod veškerého znečištěného vzduchu z kuchyně. Automatické senzory sami zapínají a vypínají Digestor dle aktuální potřeby. Výkon je plynule přizpůsoben míře znečištění nasávaného vzduchu. Funkce sledování kvality vzduchu zaznamená znečištění a Digestor se automaticky zapne. Technologie šestého smyslu šetří váš čas, energii a peníze. Zároveň vám umožňuje Digestor velmi snadno používat. Zabudovaná světla mají 3x větší svítivost než běžné žárovky. Jedná se zde o vysoce výkonná halogenová světla. Na vaření tedy budete pokaždé skvěle vidět a neunikne vám ani ta nejmenší drobnost. Ať už si zvolíte režim větrání nebo jen cirkulace vzduchu, tato Digestor vám pokaždé zajistí přísun čistého vzduchu díky hliníkovým filtrům umývatelným i v myčce. Jakmile míra znečištění filtrů dosáhne limitní úrovně, rozsvítí se na dotykovém panelu Digestoře příslušný indikátor, upozorňující na nutnost vyčištění filtrů. Tato Digestor se šestým smyslem se může pochlubit nejen skvělým designem, ale také velmi snadným ovládáním. Vzduch ve vaší kuchyni bude stále čistý a svěží. Whirlpool. Poznáte rozdíl.